Zdravím vás, přidávám recept na bublaninu. Umyjeme si třešně a vypeckujeme. Do jedné misky si dáme půl hrnku cukru a 3 žloutky a do druhé misky 3 bílky a špetku soli. Oboje vyšleháme. Do žloutku s cukrem dáme ještě trochu oleje a trochu vody. Přidáme 3/4 hrnku polohrubé mouky a půl prášku do pečiva. Pak už to jenom všechno smícháme a přidáme třešně. Pečeme na 180 stupňů, než nám zhnědne. Dobrou chuť!